Varšava snaď. Červená, bílá. Bílo-červená. Červeno-bílá. Bílá je na vrchu, červená je dole. Papež Jan Pavel II. Lech Walesa. Je to Lech Walesa, zakladatel hnutí Solidarita, které svrhlo komunistický režim. Papež Jan Pavel II. Původně Polák. Prezident Kačinský, nebo současný prezident Bronislav Komorovský. No a taky nesmíme zapomenout na Bolka a Lolka. Bolek a Lolek. No myslím prezident Kačin. Země v Evropě veliká rozlohou. Mluví tam podobnou řečí jako my, takže jim dobře rozumíme. Co se mě vybaví? Nevím. Hlavní město. Trhy, tržnice, prodejci. Ale také smutná událost, koncentrační tábor Osvětim. Si to osvětím. Tak to nevím. Myslím, že to, co u nás je asi. Nevím, toto opravdu nevím. No, asi nějaký maso nebo nevím. Věříte, že ne? Nejrůzněji připravené maso. No, chtěl bych navštívit Mazovská jezera, kde jsem slyšel, že je výborný rybolov. Ano, tam hodně lidí jezdí na lov ryb a potom ten prales, kde žijou zubři ve volné přírodě. Hlavní město Varšavu.